Počkej, vole. Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Nikdo už nic nemá? Ne. Ale já mám. Jde o ten vzduch. Jde o ty splodiny toho vzducha. Jde o ten bazmek na ty splodiny toho vzducha. Situace je katastrofální. Lidi a píšu, ministerstva píšu. Cože? Zkrátka je velmi krkolomná. Jedeš, ty vole. Vidím, že máte průkaz jen měsíc. Jo, ale řídím mnohem díl. Teda jenom na soukromých cestách, samozřejmě. Dědo, kam jdeš? Jsi blbý nebo co? Chcete jít sám s tím? No, v tomhle blázninci nechci, nejsem sebevrak. A my jsme? Co je? Na co tu čekáte? Na zelenou. Vy z LA jste tak roztomilí. Pojďte. Jsi blbá? Jejda. Bude navíc, když je sejmu všecky najednou. Filip, přestaň, to není sranda. Ty vole, to je dobrý. Slib, že to nikomu neřekneš. Udělám ti daně. Platí. Náš pán Bůh ochrání, tak jako pastýř chrání stádo. Pozor, cesta je zatarasená, zastav! Neumím to, umím jedině bourat. Okay.
šofér kamionu. Tutut. To je tam fakt, chceš nechat? Jistě, že ne. Jsou to sousedi. Zkušíte aspoň trochu, kam jdete? Ježiš, to jsi snad stloukla sama. Stloukla jsem to sama. Tyhle cedule jsou tady stejně jenom pro šikanování cyklistů. Začnou se mi potit ruce a chovám se jak velký tlustý idiot. Víš, čem je tvůj problém? Málem to stihli. Musíme zrychlit. Vážně. Té kočky jsem se ani nedotkl. Jdete